A Folráde jste nikdy neřekl, jak to dopadlo s tímto setem. Řekl mi toho dost. Řekl, že tě tenkrát porazil. Ne, to já to tehdy vyhrál. No nic, dost blbostí, masku dolů a jdeme na to. Ahoj legomaniaci, já jsem Lidaník a vítám vás u této trošičku jiné formy videa, než jste zvyklí. Po mé levé ruce můžete vidět kytičky členů, které stále rostou. A po mé pravé ruce jsou hodiny. Ty jsou tady proto, abychom viděli, jak ubíhá čas během stavení tohoto setu, který je od Atreuse a nese číslo 76912. Jedná se o set z Fast and Furious, a to sice konkrétně Dodge Charger Dominika Toretta. Tenhle set daroval Atreus mně a Afolovi Rádesovi jako takovou formu soutěže, kdo z nás ho zvládne postavit kvalitněji a rychleji. Tak se do toho můžeme pustit. Takže mi držte palce, abych Afola porazil a uvidíme, jak dlouho mi bude reálně trvat tenhle ten set dokompletovat tak, aby byl ve 100% stavu. Tohle ještě není všechno. Jelikož těm hodinám nemůžeme úplně věřit a ten čas by nebyl úplně přesný, mám tu ještě stopky. A tak si je pojďme zapnout a můžeme se do toho rovnou pustit. Jak vidíte, čas v těchto končinách utíká relativně hodně rychle, a tak se vám jeho rychlé brnutí pokusím zpříjemnit nějakými fakty o tomto modelu. Tento model se skládá z 345 dílků, což je docela vtipné číslo. Obsahuje jenom pár nálepek, není to vůbec nějak strašné, na rozdíl od jiných setů, a je v něm jedna minifigurka. Minifigurka se jmenuje Dominik Toretto a hraje jí Vin Diesel. Jeho nejobvyklejší větou je: já jsem Groot. No, dobře, v této franšize to asi nebude úplně pravda a bylo by to spíš asi něco o rodině, o tom, jak si ji máme udržovat, chránit a že je to nejdůležitější na světě. Však ty jeho věty velmi dobře znáte. A byť figurka vypadá dobře, samozřejmě nemá vlasy, což je správně, neměla by je mít, tak mi na ní přece jenom trošičku něco chybí. A to je ten křížek, který nosil na krku, a je škoda, že ho v tomto setu nedostáváme a máme jeho tílko vlastně úplně prázdné. Ještě jich přidal malý potisk nohou a bylo by to úplně perfektní. Co se ale v průběhu stavby nestalo, uvidíte právě teď. Jo, je to tak. Srazil jsem si obě dvě kytičky členů a vysypal jsem všechny separátory přímo pod sebe na zem. A když už jsem byl v tom, tak jsem srazil i ten zbytek, co na stole zůstal. To znamená, že celou dobu, co jsem stavěl, tak přímo pode mnou ležely veškeré separátory. A řekněme si upřímně, nebylo to úplně nic příjemného mít pod sebou bezmála 80 separátorů a snažit se s tou židlí moc nehýbat, abych je nepřejel, nezničil a někomu tak nezničil jeho lístek z kytičky. No jo, za neobratnost a nešikovnost se prostě platí. Ale zpět k modelu. Jak vás asi napadlo, stavěl jsem model svojí klasickou metodou, kde jsem otáčel dílky tak, aby logo Lega šlo stejným směrem, nebo aspoň stejnými dvěma směry, tak moc, jak mi to dílky umožnili a jak to jenom šlo. Stejně tak nálepky jsem se snažil lepit co nejvíc pečlivě, použil jsem na to metodu separátoru, abych si trošku dopomohl. Prostě jsem se snažil to nijak neodfláknout a stavit to poctivě tak, jak normálně stavím, abyste nemohli říct, že ten model vypadá jinak, než by normálně vypadat měl, nebo že jsem to prostě urychlil a neotáčel dílky jenom kvůli této soutěži. Jak už jsem říkal, tenhle model má jenom pár nálepek. Stavil se tak díky tomu příjemně, nebylo to vůbec strašné, jako například Nissan Skyline, kde je prostě asi miliarda nálepek. A je tu taky docela dost potisklých dílků, které se vám budu pokoušet průběžně ukazovat. Musím se ale teda přiznat, že ne úplně všechny dílky jsem postavil správně na plní dobrou, některé jsem špatně otočil, že mi je nápis na druhou stranu, některé jsem dal na trošičku špatné místo a tak jsem se musel vrátit zpátky, svoje chyby napravit a použil jsem separátor nejenom na ty nálepky, ale i na oddělení dílků, abych to měl jednodušší, přece jenom o něco rychlejší a posunul jsem se zase o kus dál. To mě ale rozhodně nezastavilo, protože já jsem stavil v klidu, v pohodičce. Stavbu jsem si užíval a bylo to vlastně strašně fajn. Všichni moc dobře víme, že černé dílky, a hlavně ty ploché tajly, jsou velmi náchylné na otisky prstů a tady se to ukázalo jako celkem velká pravda a velký problém. Z začátku jsem se snažil ty dílky nějak průběžně čistit, aby to nebylo tak strašné, no jenže to bylo úplně zbytečné, protože při každém dalším dotyku se tam prostě ty otisky udělaly znovu a tak jsem se na to postupně se vykašlal a vyčistil jsem celý model až úplně na konci. V prvním sáčku bylo celkem 12 náhradních dílků. Ano, slyšíte správně, 12 náhradních dílků. To je celkem masakr. Snad nikdy se mi ještě nestalo, OK, kromě těch největších setů, že by v jednom sáčku bylo tolik náhradních dílků. Jako první nálepka tohoto setu byla SPZ-ka a já jsem hned tady udělal prostě fatální chybu a nalepil jsem jí vzhůru nohama, což by jako ničemu nevadilo, že jo. Já jsem si toho ale všiml až celkem pozdě, když už jsem stavil snad celý kufr a už jsem to na zadní straně kompletoval. A samozřejmě otočit ten dílek byl ten nejmenší problém, ale opět chyba a zdržení. A to se v tomhle případě neodpouští. No a potom přišly klasiky, že jo. Nemohl jsem najít dílek. Prolezl jsem úplně všechny sáčky, které jsem tady měl, a ten dílek se prostě nikde nenašel. Samozřejmě, za chviličku se opět objevil a já jsem mohl vesele pokračovat dál, ale to už je, jak to znáte, u mě taková klasika. Doufejme, že jelikož je to klasika i u Afola Rádese, tak i jemu se něco podobného stalo a zdrželo ho to, protože jinak je to prostě úplně v háji a nevyhraju to. V určité fázi této stavby vypadal model spíše jako nějaké černošedé vznášedlo ze Star Wars, než jako auto zrychlé a zběsile. Jelikož Star Wars sbírám, tak mi to nevadilo a tak jsem si
předtím chvilku lítal sem a tam během toho, co jsem hledal další dílky, dokud nepřišla chvíle přidělat kola. A tady nastal další problém. Hledal jsem kola a hledal jsem gumy. Ale v tomto případě, a to mě celkem překvapilo, jsou tyto dílky spojené napevno dohromady a nedostáváte zvlášť kola a zvlášť gumy, ale dostanete prostě 4 dílky, které jsou kolem i gumou dohromady. To znamená, nehledejte gumy, prostě jsou už součástí toho kola, nasvaknete na ně už jenom disk a máte hotové kolo, které jde přímo na auto. Nevím jak vy, já jsem těch aut ještě moc nestavěl, ale bylo to poprvé, co se mi něco takového stalo, a tak až budete tenhle ten set stavět vy, tak se nedivte, je to naprosto normální. Druhý sáček zatím prvním vůbec nezaostával a i když měl o 4 náhradní dílky méně, tak jich tam i tak bylo 8, což nám dohromady dává ve dvou sáčcích 20 náhradních dílků, což není vůbec málo. Při počtu 345 dílků na model je 20 náhradních dílků opravdu hodně a já si myslím, že určitě najdou využití. Tím už se ale pomalu dostáváme do finiše, nálepky jsou všechny nalepené, model stojí, má kola a Dominic Toretto, ať se nedá tohoto auta posadit tak, aby měl svůj typický poses, měl svou levou ruku nahoru, pravou ruku na řídící páce a musí mu ty ruce prohodit, protože by tam prostě jinak nevyšlo. Sedí v autě a užívá si svého krásného černého Dodge Chargera, který vypadá skvěle. A já musím říct, že i když jsem postavil jenom 3 auta, Astona Martina, Nissan Skyline a toto, tak toto auto je nejlepší z těch 3 a jsem fakt rád, že jsem postavil jako poslední, protože bych si to akorát tím Nissanem otrávil a už by se těm autům asi nikdy nevrátil. Takhle je to ještě pořád naděje, že možná ještě někdy nějaké auto postavím a jsem velmi, velmi zvědavý, jak tahle ta soutěž dopadne. Vymyslel si to na nás Atreusy opravdu dobře. Teď je ale asi na čase odhalit, kolik času mi tahle ta stavba zabrala. Schválně jsem vás v záložce komunita u mě na kanálu nechal typovat, jaký čas byste řekli, že trvalo, než jsem tenhle model postavil, a překvapili jste mě. Typovali jste buď míň, anebo naopak brutálně víc. Reálný čas, který mi tahle ta stavba zabrala i s rozbalením krabice a všemi komponentami, je 44 minut, 5 sekund a 5 setin. Tím už to dneska ale zabalíme, model je krásný, jsem rád, že ho přidám na výstavku mezi ostatní dvě auta a jsem samozřejmě rád, že Brian O'Connor tam nebude sám a bude tam mít svého nejlepšího parťáka. Tobě Atreusi děkuju za model a že jsi myslel tuhletu soutěž. Byla to sranda. Doufám, že si ji zase někdy zopakujeme. A Afole ráde si. Teď už je to na tobě. Vyzývám tě, aby si tenhle model postavil rychleji než já. Nebo prohrál se ctí. Děkuju, že jste dokoukali až sem. Doufám, že vás to aspoň trošku bavilo. Mějte se krásně a uvidíme se zase jindy. Ahoj.